Vašiku, co to máš za hračky? To ty neznáš, to jsou synchroňáky. Cože? Co? Co je to ten synchroňák a jak funguje? To si ve videu názorně předvedeme. Historie nám to ukázala už mnohokrát. Revoluční myšlenky nezřídka kdy narážejí na nepochopení, odmítání a mnohdy i zavržení. Něco podobného potkalo v 19. století i německého inženýra Friedricha Haselwendera, který jako první světu představil koncept synchronního stroje s vyniklými póly. Trefil se však do nevhodné doby technického triumfu stejnosměrných sítí telegrafu. Německý elektroinženýr a vynálezce Werner von Siemens se tehdy domníval, že by střídavý proud mohl jejich provoz rušit. To se samozřejmě nelíbilo nikomu, zvláště pak poštovním autoritám, pro které byl telegraf jednou z klíčových technologií. To, jestli k věci nějak přispěl fakt, že v tu dobu Siemens působil jako významný dodavatel telegrafního vybavení, posuďte sami. Výsledkem bylo dočasné odložení synchronních strojů do pomyslného regálu s čekajícími technologiemi a zamítnutí patentu Friedricha Haselwendera. Doba naštěstí pokročila a technika s ní. Dnes už si průmysl a konec konců ani dopravu bez synchronních strojů vůbec nedokážeme představit. A dost. Tenhle ten dlouhý úvod už mi začíná připomínat ždímání suchého hadru. Pojďme se už konečně podívat na technickou stránku věci. OK, ale čím nejlépe začít? No třeba tím, že na internetu najdete spoustu velmi zajímavých videí s podobnou tématikou a mnohdy velmi různorodým zaměřením. Jedno mají však společné, na základních rysech synchronních strojů se většinou shodnou. Tedy jde o střídavý elektrický stroj, jehož rychlost je stejná jako rychlost točivého magnetického pole. Existuje mnoho variant a provedení. Některé mají na rotoru permanentní magnety, jiné zase elektromagnety, dokonce jsou i takové, jejichž rotor vlastní zdroj magnetického pole nemá. Těch typů je opravdu mnoho a určitě si je lépe představíme v některém z dalších videí. Ať už je ale topologie jakákoliv, princip činnosti je v zásadě stejný. Opírá se o fyzikální mechanismus známý jako magnetické zajištění nebo chcete-li magnetické uzamčení. Bavme se nejprve o motorickém režimu ve stavu na prázdno a pro jednoduchost uvažujme ustálený stav a bezestrátový stroj. Jo, přesně tak, rozběh motoru jsme vědomě přeskočili a stejně tak vědomě jsme i od řídele odpojili veškerou zátěž. Začněme tím nejjednodušším, tedy strojem, jehož rotor je tvořen pouze magnetickým obvodem. Stator je prakticky stejný jako u asynchronního motoru, takže tady nás žádné překvapení nečeká. Zkrátka ji napájíme třífázovým napětím o požadované frekvenci a on vytvoří příslušné točivé magnetické pole. Stejným způsobem, jakým by siločáry magnetického pole permanentního magnetu natočili kousek železa na hřídelce, unáší statorové magnetické pole náš zamýšlený rotor. Ten se tak otáčí konstantní rychlostí, tedy rychlostí statorového pole. Pokud nyní zatížíme hřídel momentem, rotorová osa se vychýlí od osy statorového pole a je celkem zřejmé, že vyšší moment na hřídeli způsobí větší vychýlení. Tento úhel často označujeme jako zátěžní úhel beta. Stroj tak vyvíjí synchronizační moment, který rotor udržuje v chodu. Jeho velikost je tím větší, čím větší je derivace koenergie podle úhlu natočení. Jinými slovy, důležitá je reluktance. Konec konců odtud také pochází označení tohoto typu synchronního stroje. S tou reluktancí to ale není tak jednoduché. Někdo by si například mohl odvodit, že více železa rovná se lepší parametry stroje. Proto by třeba provedl následující úpravu. Na první pohled je vidět, že tudy cesta rozhodně nevede. Moment bude o poznání nižší než v předchozím případě a dovedeme-li tuto myšlenku do absurdity, rotor se nakonec nemusí otáčet vůbec. Důvod je prozaický. Každý systém se snaží minimalizovat svoji vnitřní energii, proto i magnetické siločáry hledají tu nejkratší možnou trasu, kudy se uzavřít. Cesta vzduchem je pro ně energeticky náročnější než cesta železem, takže u štíhlého rotoru můžeme sledovat, jak se siločáry metaforicky opírají o stěnu rotoru a fungují jako pomyslná pružina, která rotor natáčí zpět do osy statorového pole. U baňatého rotoru naopak siločáry nemají o co se opřít a vesele si skrze něj cestují, aniž by konali jakoukoliv práci. Přeneseně si to můžeme představit jako pomyslnou tkaničku provlečenou magnetickými póly statoru a rotoru, za kterou taháme za účelem srovnat rotor do roviny statorového pole. A co z toho plyne? No, že důležitý hlavně je poměr reluktancí, a to v osách na sebe elektricky kolmých. Říkáme tomu magnetická anizotropie, nebo česky magnetická vyniklost rotoru.
A i zde platí, že čím více, tím lépe. Jen připomenu, že hlavní osu označujeme D od anglického slova direct a osu pootočenou o elektrický úhel 90 stupňů označujeme Q jako quadrature. Moje výslovnost není zrovna příkladná, takže si raději slovo poslechneme i z úst jiných. Quadrature. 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 Tak, anglická odbočka skončila a můžeme zvesela pokračovat. I přes svoji jednoduchost a provozní nenáročnost jsou synchronní reluktanční stroje v průmyslu méně časté. Jejich hlavní nevýhodou je totiž nízký účinník, který tak nějak nezapadá do koncepce pohonu s vysokou hustotou výkonu. Mnohem lépe jsou na tom synchronní stroje s magnety na rotoru. To, jestli jde o magnety permanentní nebo elektromagnety, je vlastně jedno, až na drobné detaily se oba typy strojů co do principu chovají stejně. Pokračovat tedy budeme s elektricky buzeným synchronním strojem. Ten má na rotoru pólové nástavce s elektromagnety, jejich švinutí je napájeno stejnosměrným proudem, například prostřednictvím kluzných kontaktů. Proč zrovna stejnosměrným? No protože je rotor vůči statorovému poli synchronní a až na přechodové děje se vůči sobě vůbec nepohybují. Rotor proto musí generovat stacionární magnetické pole. Při zatěžování se motor chová podobně jako předchozí reluktanční varianta. Opět dochází k vychýlení os rotoru a statorového pole. Hlavní rozdíl spočívá ve vnitřním momentu stroje, který nyní obsahuje ještě další složku, úměrnou vektorovému součinu statorového a rotorového toku. Tedy jde o moment pocházející od buzení motoru. Prozatím se mi před vámi dařilo tutlat jednu z nevýhod synchronních strojů, totiž že se sami neumějí rozeběhnout přímým připojením na síť. No, ono to vlastně jde, ale nechci předbíhat. Pro snazší pochopení si motor stylizujeme jako soustavu permanentních magnetů. Jeden pár reprezentuje statorové pole a druhý to rotorové. Točivé magnetické pole statoru si jednoduše vyrobíme roztočením dvou vnějších magnetů. Rotor v tu chvíli samozřejmě stojí a aby ne, vždy se je snažíme rozeběhnout z klidu. Po chvíli čekání ale začínáme být nervózní, protože ať se snažíme sebe víc, nic moc se neděje. Čím to může být? Možná jsou naše očekávání zkreslená tou zpomalenou animací. Kdo ví? Zkusme se na to tedy podívat optikou normálního světa. Ve skutečnosti se pole otáčí o mnoho rychleji, než si tady ukazujeme, takže malinko přidáme. Tak, hotovo. Už chápete? Pokud ne, tak se na to koukneme ještě jinak. Sledujte pozorně. To, co se tu teď odehrálo, má na svědomí setrvačnost rotoru. Jinými slovy, pole statoru je moc rychlé na to, aby rotor mohlo ovlivnit. Celé si to můžeme vysvětlit pomocí kinetické energie, kterou rotor získá svým roztočením. Z rovnice vidíme, že je k tomu třeba působit určitým momentem po určitý úhel, dráhu nebo čas, chcete-li. A v tom je právě ten háček. Synchronní motor totiž při zastaveném rotoru vyvozuje moment s nulovou střední hodnotou. Podívejme se teď znovu na celou jednu otáčku rotoru. Moment stroje z počátku první čtvrt periody strmě roste. Rotor je totiž souhlasně přitahován oběma póly statoru. Následně však začíná klesat, a to až do nuly, kterou protíná na konci první půl periody. Konkrétní tvar křivky neřešme, pro vysvětlení to rozhodně není důležité. Druhá půl perioda je osově symetrická vůči té první, jen znaménko je záporné. Póly statoru zkrátka rotor souhlasně odpuzují. Na konci druhé půlperiody je moment opět nulový. A s další otáčkou se pak celý děj opakuje. Střední hodnota průběhu je určitě nulová a pokud bychom za každou cenu chtěli stroj rozeběhnout přímo jeho vlastním momentem, měli bychom na to jen krátký časový úsek, přesně jednu půlperiodu. Isaac Newton by nám to pravděpodobně rozmluvil už na papíře svým zákonem síly. No dobře, použijeme spíš pohybovou rovnici platnou pro rotační pohyb, nicméně vychází právě z druhého Newtonova zákona. Rovnice říká, že zrychlení rotujícího tělesa je přímo úměrné momentu na hřídeli a nepřímo úměrné momentu setrvačnosti. A chceme-li tedy rotor urychlit z nulových otáček na synchronní během půl periody, potřebujeme buďto obrovský moment na hřídeli, nebo velmi nízký moment setrvačnosti. Bohužel jde o vzájemně závislé veličiny, takže u naprosté většiny reálných strojů to zkrátka není možné. Rozběh se pak musí realizovat buďto pomocným motorem, nebo s využitím tlumiče, případně plynulou změnou frekvence, což je dnes velmi časté, zejména v dopravě. Jen pro doplnění a lepší představu zde uvádím tři scénáře rozběhu našich stylizovaných magnetů s různými momenty setrvačnosti. Geometrie je stejná,
takže předpokládáme klesající moment setrvačnosti připojené zátěže. Táta, co je ten moment setrvačnosti? No, to není zrovna jednoduchá otázka, Vašíku. Moment setrvačnosti je skládní veličina, která vyjadřuje míru setrvačnosti tělesa při otáčivém pohybu. Nejlépe se to vysvětlí za pomocí kinetické energie. Stejně jako u rovnoměrného přímočarého pohybu odvodíme jednu polovinu mv na druhou, u rotačního pohybu je to jedna polovina m omega na druhou r na druhou. Omega je samozřejmě úhlová rychlost, r je poloměr. A teď to zásadní. Rotor si pomyslně rozdělíme na malé části, říkejme body, a čím menší, tím lepší. Všechny body opisují kružnici s daným poloměrem a můžeme proto postupně sčítat jejich kinetickou energii. Nějak takto. A když si nakonec celý vztah upravíme, vykrystalizuje nám z toho tato sympatická závorka. Její velikost závisí na rozložení hmoty v tělese vzhledem k ose otáčení. Přeloženo do češtiny, body tělesa umístěné dál od osy rotace mají větší moment setrvačnosti než body ležící blíž. A je to logické, jejich obvodová rychlost je prostě větší, tedy větší musí být i kinetická energie, kterou do nich musíme dostat. Vzpomeň si na ten pokus s křeslem. Krátce po roztočení jsem přitáhl nohy k tělu a zmenšil tím i moment setrvačnosti. Moje energie se tím ale nezměnila, takže jediné, co se mohlo stát, je zvýšení otáček. Už chápeš? Jo, tati, není to o hmotnosti. A o jejím prostorovém rozložení. No jasný, chápeš to správně. Takže tři geometricky různé rotory budou mít různou dynamiku i přesto, že mají stejnou hmotnost. Video se pomalu chýlí ke svému konci a já doufám, že jste se opět dozvěděli něco nového.